Litoměřice hostily další ročník volejbalového turnaje Litoměřický kalich. Tradiční akce se konala v tělocvičnách Gymnázia a Sokola. Utkaly se ženské i mužské týmy z různých koutů Ústeckého kraje. Je to už 21. ročník, takže sešli jsme se tady vlastně 6 družstev ženských a kluci, ty jsou na Sokolovně. Ženský přijeli z Mostu, z Ústí, z Klášterce, jsme tady Litoměřický. Tak nějak, jak se potkáváme na těch turnajích, tak se tady jsme se sešli. Turnaj Litoměřický kalich rozhodně není jen sportovní událostí. Většina aktérů se velmi dobře zná z jiných turnajů a tak je každoroční litoměřické volejbalové dostaveníčko zároveň přátelským povražením. Večer pak to oslavíme a vyhlásíme vlastně vítěze.